čau lidi, jsem tu nový, jsem Anonymous, teďka vám nebudu ukazovat svou tvář, trošku se mi ztratila maska, ale co chci dělat na svém YouTube kanálu? Chci dělat tady experimenty, ne, prozkoumávačky, potom experimenty a potom stroje. No, vždycky budu, tady si dávám vždycky body, abych na ně nezapomněl. A vlastně tady mám zatím volné místo, ale tady tady si dám takhle papír a budu si tam vždycky zapisovat odběratele. Takže můžete jako když přispějete svým odběrem, budu rád. A teďka tady máme speciálního hosta, kterého vám ukážu za jeho tvář vám ukážu za 100 000 odběratelů. Tak dejte odběr, zvoneček, a můžete dát i koment. Tak a